Dobrý den. Pane, osel, jo, už tam pane celý. Má jenom hlavu venku, chudák. Hasiče? Pane, vy máte pravdu. Tam je normální osel. Dalas, Dalas, jich 20. Mě od Pečerky, pokud se to oznámí zakládá na pravdě, kontaktujeme správci ženského dvorku a Pečerka mi teďka volala, že na město volají i hasiče. Ano, vypadá to na hasiče, ten osel je, moment, on se snaží dostat ven. Nuladničko, takže na hasiče ne, akorát správce jižanského dvorku a bude potřeba tady to jezírko zajistit, protože ten osel tam byl celý. On se mě lekl, jak jsem k němu přišel a vyškrabal se ven. Ať máme 100% jistotu, že to tady bude zajištěný, protože těch zvířat tady je několik, jsou tady ovce, kozy a ty osly tady jsou, myslím,